k občanskoprávnímu soudu a vysoudil bych z něj no milion určitě, plus veřejnou omluvu. Já však nic takový dlouho dělat nebudu, protože jestli něco nechci, tak je to běhat k soudům. Nechci tomu Karlosovi zbytečně ten život nepříjemňovat, protože si myslím, že ten si ho udělá nepříjemný sám. A určitě bych si tím nepomohl ani v rámci kleše, protože vedení úplně nepotřebuje, abych já tady se soudil s nějakým jejich dalším bojovníkem. Myslím si, že nejschudnější varianta by byl skutečně jenom ten zápas, ale jako řešit něco soudně. Takhle, já si z toho zase tak moc nedělám, jo, jenom říkám, e, samozřejmě, že mě to sere, jo, nebudu říkat, jako, že prostě OK, nic prostě víš, co mám v píči, no, jako nemám to v píči, jo, prostě ano, vadí mi to a právě proto, že mi to vadí, tak na ním tu tím bizarním způsobem útočím. To, že někteří z vás to vnímáte jako holej fakt a děláte z toho realitu a myslíte si, že takovýhle jsem skutečně i ve normálním životě, to je mi vás ale opravdu, ale opravdu líto. No, když ho jste schopni pochopit a akceptovat fakt, že Clash of the Stars je o bizáru, tak prostě se, se cel zbešněte, co mi je potom, jako jo, mě to na kvalitě života nepřidání neubere. Jo, nějaká vaše nenávist. Nicméně, abych se teda dostal k tomu závěru. Karlo se tady bojí toho, abych ho třeba příště nepobodal nožem. No, Karlo si, já tě žádným nožem pobodávat nebudu, jednak protože bych díky tomu skončil do výkonu trestu a hlavně proto, že já už na tebe z vysoka seru. Jo? Mě prostě už přestává bavit to, jak tady země neustále děláš nějakou mrtku, jak tady země děláš hláře, jak tady země děláš hlupáka, jak tady země děláš podvodníka, jak tady země děláš vole buzer. Uh, omlouvám se, omlouvám se komunitě homosexuála, jo? jak tady prostě že děláš něco, co nejsem, eh, podáváš to tím svým velice jedovatým a své rázným způsobem, manipulativním, když si v podstatě ty lidi si přesvědčil o tom, že to, co ti řekneš, je svato, svatá pravda, ačkoliv všechno jsou to lži, nebo respektive polopravdy nebo nepravdy, překroutíš si tady prostě nějaký skutečnosti a uděláš z toho prostě to vys třeba včera. A to se mi i líbilo, jako pan Icko, ten tam včera jakoby mluvil na, na konto právě, jakoby, na konto právě Datla Marka, myslím si, že i Bendy, že si nemyslí, že je správný vytahovat nějakou takovou špínu z minulosti, ačkoliv potom zase to zabil tím, že řekl, že já se tady takhle nechávám postěhuji od trenérů, no, takže, nebo, nebo, něco na, nebo, něco na, ten smysl, takže o tom si můžu myslet svoje, pana Icka já vůbec řešit nebudu, ať, mi, ať, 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 ať si mě panicko nevšímá, já si nebudu všímat jeho, to si myslím, že bude asi nejschudnější řešení, no. A abych se teda dostal k tomu, proč si toho Karlo se nebudu všímat. Protože stejně jako on se bojí toho, že já bych ho tady mohl pobodat nebo něco takového, a věřte tomu, že v minulosti bych toho byl i schopen, jako jo, protože v minulosti mi tu ty věci, v minulosti mi tu ty věci nebyly úplně cizí. Já se o tom nestydím mluvit, ale taky jsem za to samozřejmě nesl určitý následky. Takže říkám, jako pan, pan Benda může být rád, že já jsem si skutečně tuto uvědomil, že tuto jednání není, není úplně normální a není to úplně v pořádku a je protiprávní, takže já už bych dneska takhle nejednal. Nicméně pan Benda si evidentně neuvědomuje svoje protiprávní jednání, proto já tady proti panu Bendovi přestávám brojit, protože já se zase obávám toho, že po tom, co země mě udělal teďka, tak co by to bylo příště, Karlo? Si, co by si ze mě udělal příště? Pedofila, zoofila, nekrofila, nezna boha, nebo něco horšího, nespáchal jsem náhodou někdy genocidů. jo, protože skutečně už jako se začínám bát toho, co by ten Benda byl schopný tady na mě ty vole nejde vykonstruovat a co by byl ještě schopný ty vole tady ze mě udělat a nutně v očích té veřejnosti, protože jako s proměnutím tu to už jako šlo fakt jako hodně, ale jako hodně daleko a mě už to jako přestává bavit. Já jsem potom včera do dojebaný, včera jsem si musel vzít normálně ty prášek na nervy, abych usnul, proto jsem dneska zase trénink dneska na všechno seru, nebudu dneska vůbec nic dělat, protože si si myslíte, že to je prostě takhle jako easy vole, tak jako není, jo. Mě to teda jako nějak zase tak moc extrémně, extrémně mi to jako neto, extrémně mi to jako nevyřadí ze směžného způsobu života. Já se tady dneska projdu po lesích a budu dobrý a zítra budu už zase normálně fungovat. Ale jako říkám prostě, hele, ten Carlos to je prostě zlo. Jo, já si začínám i myslet, že on za to svým způsobem ani i nemůže, že v podstatě nějaké nějaký to jeho jednání, že si ho ani neuvědomuje. Jo, tady se odprezentoval jako chytrý člověk, ale skutečně jako dělá věci, šíří tady informace, který má z druhé, třetí, z páté, dvacáté ruky, z bulvárních článků, pak si je ještě přinafukuje podle vlastní jako ku obrazu svému a myslím si, že v podstatě ani jako nedomýšlí možné důsledky toho svého jednání, takže říkám, hele, ty ode mě teďka budeš pokoj a klid, já se ti ještě. Jednou omlouvám za to nedorozumění a za to neštěstí, který jsem ti způsobil pod vokem, To jsem skutečně nechtěl. Pro všechny z vás, co byste třeba měli potřebu ještě mi jako tady hejtit za to, že jsem ho tady napadl nějakým kladivem, tak prosím vás, ten Mjolnir, jo, to je hračka z Disneylandu za 40 euro pro malí děti a je to pěnový. Jo, skutečně je to pěnový. Kdybych tím Mjolnirem hobacil sebe víc tou pěnovou částí, tak se mu skutečně vůbec nic nestane. Možná by se mu rozsvítilo v hlavě, ale to je tak všechno. Ale jak říkám, no to s tou tyčkou, to jsem jako nechtěl, to jsem prostě takhle jako jen tak jako prostě odhodil, ale určitě ne se zlým úmyslem ho nějak poškodit, to bych se samozřejmě na a švíkl bych to po němší silou, kdybych tam měl jakoby nějaký takovýhle zlej úmysl, což jsem neměl. Takže, abych to zbytečně neprotahoval, pan Benda už se nemusí obávat nějakého pobodání nožem a já doufám, že já se nebudu muset obávat dalších pomluv, lží a sraček a protože pan Benda řekl, že soupeře si nevybírá, že mu je vybírá the Stars, tak bych nechal koš of the Stars, ať to celý rozhodne. A teď se soustředíme na sobotu, kdy bude gala večer a pak uvidíme, co bude dál. Tak jo, já vám děkuji všem, kteří jste se na toto video podívali, kteří jste se nad ním zamysleli. Předem varuju ty, kteří sem pod to napíšou nějaký negativní komentář ve stylu lobotom nebo něco takového. Budou neprodleně zablokováni, jo, nejsem na to vůbec zvědavý, nebavíte mě, protože prostě jste jenom tupí, zmanipulovaný opice, který se žrali bendovo hovno a myslíte si, jak jste strašně moc dobrý a vtipný, jo? Myslím si, že tuto, co jsem tady řekl, má nějakou svoji myšlenku, má to nějakou hloubku a dává to hlavně logiku. Takže, jak říkám, ještě jednou díky moc za zhlídnutí, e, pakliže ten komentář bude nějakým způsobem racionální, já neříkám, že se mnou musíte souhlasit, klidně mi tady do komentářů napište, co si o tom myslíte, ale jak říkám, pokud možno slušnou formou, protože jakoukoliv agresi, já budu okamžitě potírat blokací, jo, nejsem na to zvědavý. Tak jo, dejte like dejte koment, nazdílejte, ať se to tady všechno šíří, protože si myslím, že pan Benda by už neměl tady mít ten trůn, neměl by tady být vyzdvihovaný a plácený po za to, jak on tady v podstatě se jako chová, protože z udělal vraha, jo, teďka tady vole země udělal, ale Bůh ví co, a Bůh ví, co bude následovat, kdo může být další protože ten jeho modus operandi je stále stejný. Pořád jenom vytahuje nějakou špínu a sračky z minulosti a překrucuje věci k obrazu svému a vlastně dělá z lidí debily a pitomce. Akorát, že u mě to jako zašlo až tak daleko, že se tam víceméně v podstatě můžu domnívat, nebo můžu domnívat, já tu já nejsem soucestátní zástupce, ale v podstatě si myslím nebo domnívám se, že to nese znaky toho trestného činu pomluvy a to ve druhém ostavci, ale jak říkám, od toho jsou tu jiní, aby o tom rozhodli. Já na ní ale nic podávat nebudu, protože, jak říkám, já tuto cestou jít nechci. Takže jestli mějte krásně pěkný pondělí, doufám, že vy z vás to chápete, že Clash of the Stars je show, že jste si tiskovou konferenci užili a těším se na příště. Mějte se krásně a čau.